on? Jo. Vektor 1, příjem. Ujistím, nohé ráno pravní, příjem. Tak jestli potřebuješ koordinovat nějaký klídky, zavolej si je, nebo jestli chceš někam poslat, příjem. Vektor 1, jsme na nemocnici, přijímáme vrašný parkoviště. Přesaž nás rozumíme, já jsme poblíže, jdeme tam místo, příjem. 410, taky, my jsme půjdem dělu. Od auta, jo? A vy taky. Vysuďte. Sednete si tady, sečnu do auta. Je.